Vlakový spoj si můžete najít na internetu nebo ho nalistovat v knize. Tam mu vymysleli cestu, přesně určili pobyt ve stanicích, počet vagónů a typ tažného stroje. A pak teprve vyslali do světa. Zajistit si cestovní pojištění v den odjezdu. Existuje celá řada věcí, které děláme doslova za minutu 12. O dvou největších vzpourách v komunistických věznicích rozhodl kuchař. A jaké byly důvody vyvolání největších vzpour po roce 1989? Mohli za ně kuchaři, bachaři nebo Václav Havel? Všichni ho znají jako závodníka Formule 1, který má popálený obličej a nosí červenou kšiltovku. Později dokonce pilotoval dopravní letadla ve své vlastní letecké společnosti. Potili jste se nad písemkou, marně si lámali hlavu s nějakým příkladem a za minutu 12 vám pomůže tahák? Do té doby neradi podvádějí, pak se ale taháky rozjíždějí naplno, i když je to zakázané. Není nijak velký, ale umí velké věci. Díváme se na vůbec první kardiostimulátor vooperovaný pacientovi v roce 1958 ve Švédsku. Přesto tato krabička pohlídala srdce pacienta nepředstavitelných 40 let. Tolik tehdy opravdu nikdo nečekal. Děkujeme vám za přízeň. Dnešní víkend pozvolna končí. Ještě ale neodcházejte. Za chvíli začínají noční televizní noviny.